Já teda vítám všechny účastníky dnešního webináře, který se jmenuje Zpětná vazba pomocí ICT. A cílem tohoto webináře je představit vám několik nástrojů, které se dají použít pro získání zpětné vazby ve výuce a nejen informatiky, když samozřejmě to v této oblasti budu, nebo příklady z této oblasti budu ukazovat. Co se myslí tou zpětnou vazbou? Ono nejčastěji se tím myslí nějaká písemka nebo test, ale tady ta zpětná vazba je brána i v tom režimu, že potřebujete získat nějakou zpětnou vazbu přímo během vyučování, během hodiny, během toho přímého kontaktu s těmi žáky. Já ještě tedy upřesním, že tyhle webináře, nebo tento webinář, který tady teď vysílám, tak je určen pro tu standardní situaci, tedy situaci, kdy jsme s žáky ve třídě při běžné prezenční výuce. Nebudeme zmiňovat ty možnosti té distanční výuky, která probíhá teď v nějakém nouzovém režimu, ale skutečně se zaměřím na nástroje, které využijeme snad po návratu v září do běžné výuky. Takže zpětná vazba je to tedy nějaké získání informací o tom, co žáci ví, co znají, jakým způsobem pochopili náš výklad a tak dále a tak dále. Já budu popisovat v podstatě dva hlavní nástroje a těmi nástroji je Socrative a Nearpod. Možná některé znáte, třeba už jste o nich něco slyšeli, ale já se budu vždycky snažit ty nástroje ukázat možná maličko jinak, než na co jsou primárně určeny. Oba nástroje, jak Socrative, tak Nearpod, jsou webové aplikace, což tedy znamená, že pro jejich používání nepotřebujete vůbec nic instalovat, chystat, stačí vám jakékoliv zařízení, které máte připojené k internetu. Takový ten úplně typický nástroj, pro který já budu tady ty nástroje představovat, nebo ta typická situace, která je ta, že vy máte svoje nějaké zařízení, typicky počítač, notebook, popřípadě tablet a žáci mají své zařízení, každý jedno a zase ten typický model je, že mají třeba jen svůj mobilní telefon nebo tablet, klidně to může být i počítač, ale pro to získání zpětné vazby je velmi často naprosto dostačující třeba právě ten jejich mobil, ale samozřejmě ta podmínka je, že každé to zařízení je připojené k internetu. Takže pokud třeba žáky nepouštíte ve škole na svoje zařízení na Wi-Fi, tak byste pak museli používat nějaké školní zařízení. Takže ta typická situace, vy máte svůj počítač, žáci mají svůj mobil a využíváme tady tyhle ty nástroje. Další vlastně věc je, že vy, když chcete ty nástroje používat, tak si u nich musíte zřídit účet. Ale platí to pouze pro vás jako pro učitele. Oba tyto nástroje, které budu popisovat, mají tu obrovskou výhodu z mého pohledu, že žáci nemusí nic nikde registrovat, že žáci pouze zadávají nějaký jednorázový kód, kterým se připojí a tam pouze vypíšou své jméno, klidně jenom zkratku, přezdívku, jakkoliv si to s nimi domluvíte, ale odpadá nějaká registrace, nějaké zapomenuté hesla, nějaké zřizování účtu v rámci G Suite nebo Microsoft Office. Takže oba ty nástroje skutečně vyžadují pouze, aby jste si účet založili vy jako učitele. U obou nástrojů je samozřejmě možné použít klasické přihlášení pomocí Google, Facebooku nebo nějakého jiného nástroje. Já od teď začnu v podstatě sdílet svou obrazovku, takže já teď jenom chviličku přepnu se do režimu sdílení obrazovky. Tak a začnu ukazovat, jak to vlastně celé vypadá. Tady ten webinář je trošku specifický, tady tahle ta věc se výborně vysvětluje, pokud bych vás měl u sebe v učebně a mohli bychom se bavit a byl bych u vás jako živý lektor. Protože vy sami byste se do jisté míry stali mými žáky a mohli byste si vyzkoušet, jak to celé vypadá. Tady v rámci toho webináře to budu trošku simulovat, takže já vlastně vždycky uvidíte jedno okno a budu říkat, tohle je okno učitele a pak se třeba přepnu a řeknu, a tohle je okno žáka. Takže vždycky na to budu upozorňovat, ale malinko se musíme vžít do té role toho, že teďka sledujeme jakoby více zařízení najednou.
Já teda začnu nástrojem Socrative. Nástroj Socrative je nástroj, který je bezplatný. Ostatně i druhý nástroj, který budu ukazovat, Nearpod, je také bezplatný. Oba nástroje mají i svou nějakou placenou variantu. Ale všechno, co vám tady budu představovat, je zdarma a je zdarma velmi dlouho a ty firmy garantují, že tady tyhle ty funkce zdarma zůstanou. Samozřejmě ta garance je pouze na nich, ale za ty roky, které ty nástroje používáme a využíváme ve školství, tak to stále platí. Takže i tohle, co vám všechno budu ukazovat, je bezplatné. Tohle je tedy nástroj Socrative, běží na stránce www.socrative.com. A proto, abyste tedy mohli vy jako učitelé tento nástroj používat, tak se musíte zaregistrovat. Já tu registraci tady v rámci toho webináře ukazovat nebudu, protože je to jednorázová záležitost. Já tady mám připraveno pár fotek, abyste viděli, jak ta registrace vlastně vypadá. Takže v podstatě ta registrace, vy ťuknete na tlačítko Sign up for free, vyberete si variantu, která je zdarma, vyplníte své jméno, svůj e-mail, a vymyslíte si nějaké heslo, takže vidíte, že je to tedy vázáno na nějakou existující e-mailovou schránku. Potom vyplňujete naprosto minimální informace, z jaké jste země, jaký jste typ školy, jestli je to primary, secondary, nebo jestli je to vysoká škola. Ono to nemá vůbec na nic vliv, takže jenom tady zadáváte. Jediný zádrhel, na který byste mohli narazit u Socrativu, je, že tady je seznam škol. Vy pokud používáte účet zdarma a nemá vaše škola smlouvu se Socrativem, jakože pravděpodobně nemá, tak jenom v tomhle seznamu vyberete úplně poslední položku, kde je napsáno, že ta vaše škola není v seznamu, tady vyplníte její jméno, vyberete roli, že jste učitel, potvrdíte podmínky, naposledy potvrdíte, že stojíte pouze o ten účet, který je zdarma, to je všechno. Tohle to je celá registrace, kterou si projdete. Ostatně, kdybyste chtěli, tak provozují stránky, které se jmenují iPadvetřídě.cz a na nich je videonávod, jak si ten účet zřídit. Takže pokud účet máte zřízený, tak už potom přistupujete tady tím přihlašovacím tlačítkem Login. Vidíte, že tady se rozděluje ta základní část, jestli jste učitel nebo student. Vy samozřejmě dáte, že jste učitel, a v tu chvíli vstupujete na své učitelské rozhraní. Já tady pro účely tohoto webináře mám zaregistrovaný tento účet, takže se přihlašuji tímto účtem. Vidíte, pokud byste měli účet Google, můžete využít přihlášení, což jsem teď udělal omylem, protože jsem na něj klepl, takže se vrátím zpět a ještě jednou se přihlásím jako učitel pomocí klasického e-mailu, přihlásit. A vstoupíme do rozhraní celého nástroje. Toto je nástroj Socrative z pohledu učitele. Z pohledu učitele tady máte několik karet, spustit, kvízy, místnosti, reporty a výsledky potom při běžícím testu. To rozhraní je poměrně jednoduché, sami uvidíte, jak se v něm budeme orientovat nebo jak se v něm budeme pohybovat, že ta orientace je poměrně jasná a rychlá, ale upozorním na první takovou důležitou věc. Velmi zásadní věc je tady tenhle ten, tady tahle ta věc nahoře. Tady teď vidíte klubal 1, 2, 3, 4. Tohle to je název takzvané virtuální místnosti. Tohle to je věc, kterou budou zadávat ti vaši žáci, od kterých budete chtít získávat tu zpětnou vazbu. Ten název vám tady vznikne automaticky. On se většinou vygeneruje nějak podle toho vašeho e-mailu. Ale pokud se vám tento název nelíbí, tak pomocí tlačítka Rooms si ho můžete libovolně změnit. Jediná podmínka je, že tam nesmíte použít diakritiku, nějaké speciální znaky, prostě něco jednoduchého. Ten název je v rámci celosvětového internetu jedinečný, takže nikdo už na světě nemůže mít název místnosti klubal 1, 2, 3, 4. Takže vy si vymyslíte nějaký název, který bude jednoznačný, nejčastěji je to příjmení, nebo třeba část názvu vaší školy, nebo něco takového. No a ono se to objeví tady a ti žáci s tím budou pracovat. Tady je první omezení té bezplatné verze a to je v tom, že vy tady můžete používat pouze jednu virtuální místnost. V placené verzi můžete mít více, ale ve smyslu tom, že vy ten nástroj používáte jako doplněk své výuky, tedy kdy vy živě stojíte ve třídě a mluvíte s žáky, tak stejně vám stačí jedna místnost a nepotřebujete těch místností víc. Takže prvním krokem přejmenovali jsme si místnost na něco smysluplného, to, co se bude žákům poměrně jednoduše psát. A teď se podívejme na to, jak to celé funguje. Já teďka trošku přeskočím
tu jednu část a přejdu přímo ke spuštění nějakého kvízu. Já už tady nějaké kvízy mám připravené, takže já tady dám třeba kvíz na základy počítačových sítí, takže jsem si ho vybral z nějakého seznamu, jak se kvízy tvoří, k tomu se dostaneme za chviličku, ale já chci, abyste viděli, jak vlastně ten nástroj vypadá. Klikám na tlačítko Next a vybírám, jakým způsobem ten test chci spustit. Já ten test pustím tady jako Open Navigation, což znamená, že se budu moci jako student pohybovat mezi otázkami. A jediné, co jako učitel budu chtít, aby ten žák zadal svoje jméno. A teď ten kvíz spustím. Tak, co se teď stane? Učiteli, tedy vám, se na vašem zařízení, což je třeba učitelský počítač učebně nebo notebook, se zobrazí takováto tabulka. Já se teď ale přepnu tady do toho druhého okna. A tady v tom druhém okně se teď budu chovat jako student, jako žák. To znamená, vy řeknete, tak, děcka, najeďte na stránku www.sokrativ.com, klikněte na tlačítko Login a přihlaste se jako student. A vidíte, že jako studenta to vyzve k tomu, aby zadal název místnosti. A to je to, co je ten váš název místnosti. Dám připojit. Teď to po mně bude chtít jméno. Přihlašuji jako student. Všimněte si, že tady se okamžitě objevil jméno přihlášeného studenta. Já se ještě přepnu tady zpátky. Vidím, že mám přihlášeného jednoho studenta a můžu kontrolovat celý ten proces. Tohle to je právě ta poměrně velká výhoda tohohle nástroje, že on funguje takto živě. Protože vy, když řeknete, aby se ti žáci přihlásili a aby se přihlásili do toho testu, tak vy tady pomocí tohoto čísílka sledujete, kolik je aktuálně přihlášených žáků a víte, kolik jich máte ve třídě. To znamená, že můžete poměrně rychle reagovat, rychle pomoct. No a žáci řeší. To znamená, já tady mám teďka nějaké otázky. Vidíte, že ty otázky jsou tady nastaveny takto. Já to kousíček jenom. Snad je to vidět. Tím, že jsem to dal v tom režimu otevřené navigace, tak jako student si můžu přepínat mezi otázkami a můžu vyplňovat, v jakém chci pořadí. Takže třeba já teďka to vůbec nebudu číst a budu jenom takhle vyplňovat a přeskakovat mezi otázkami. Ale všimněte si, že jako student, když jsem odpověděl, okamžitě se mi tady jako učiteli objevilo, že Libor Klubal student odpověděl a odpověděl správně. Samozřejmě nesmím tu obrazovku promítat, že to by ti žáci celkem jasně věděli, jak to vypadá. Tak. Ťuknu, teď si vyberu tuhle otázku, zase vůbec to nečtu, jenom takhle vyplňuju. Ale tady mám přehled o tom, jak to vypadá. Já, protože tady mám přihlášeného jednoho studenta, tak to nemá ten úplný efekt. Ale já vám teďka promítnu záznam toho, jak může vypadat reálný test. Toto je jenom snímek obrazovky, je to z matematiky, proto je tady spousta čísel, ale pro tu představu je to asi úplně stejné, to znamená, vidíte, že tady se toho testu účastnilo 25 žáků, naprosto standardní situace a ti žáci řešili. A představte si, že tohle je řešení, které já vidím během toho, co ti žáci to vyplňují. To znamená, co já z toho můžu odvodit. Já z toho můžu odvodit, že otázka číslo 3 je nějaká špatná. Jestliže mi naprostá většina žáků odpoví takto špatně, tak je chyba nejčastěji ve mně, protože špatně vysvětlil nebo jsem tu otázku špatně položil. To samé se děje u otázky 10, 11, 12 a čímž budu vědět, že pravděpodobně tyhle otázky, že se jim budu muset ještě věnovat. Když se podívám na žáka číslo 11, tak vidím, že ten žák má teda zásadní problém. Ten neodpověděl ani na jednu otázku dobře. Ale uvědomte si, že tyhle ty výsledky já mám vlastně hned během hodiny. Takže pokud já ten test, říkejme tomu test, ale on to nemusí být test, on je to prostě jenom právě to získání zpětné vazby, že já vlastně tu zpětnou vazbu získám třeba 10 minut potom, co začala hodina a zbylých 35 minut mám na to, abych rozebral pouze tady ty problematické části. To je ta obrovská výhoda toho Sokrativu, že ty věci se mi vyhodnocují okamžitě v reálném čase. A navíc, kdybych třeba viděl, že první, druhá, třetí otázka, že to celé jde špatně, tak já ten test můžu ukončit hned, po 5 minutách. A hned se začít věnovat normální výuce. Takže takhle to vypadá v tom reálném provozu. A vy nemusíte běhat mezi nimi, ale vidíte to pěkně z jednoho místa. Dokonce, když ten test běží, což je tady teďka tato situace, tak vy si můžete kdykoliv kliknout na číslo otázky
A on vám to ukáže, o jakou otázku se jedná. A vy můžete promluvit ke všem žákům najednou. Prosím vás, okruh, pamatujete si, co to je? A můžete to upřesnit, tu otázku těm žákům. To všechno nabízí ten nástroj Sokrativ. A je to vlastně to získání zpětné vazby. Hned, okamžitě. Já si myslím, že pro tu základní představu o tom, jak to vlastně funguje, to celé asi víme. Já jenom ukážu z pohledu žáka, ťuknu na finish quiz, upozorní mě to, že ještě jsem na některé otázky neodpověděl. Jako žák jsem se rozhodl, že už na ně odpovídat nechci. Vidíte, že v tuto chvíli se tady objevila fajfka. To znamená, žák odpověděl nebo žák odevzdal. Neexistuje už možnost mu to vrátit. Opravdu ten nástroj je takový jako akční. Prostě hned teď jenom vyplním konec, hotovo, tečka. To znamená, ti žáci musí vědět, že nemůžou se k tomu vracet, ukončili svoji práci. No a já jako učitel, pokud chci ukončit ten celý test, ťuknu na finish, OK, a tím to celé ukončilo. Všem žákům v tuto chvíli, kteří jsou přihlášeni do místnosti kluba 1, 2, 3, 4, bliká tady tahle ta ikonka a ten žák nemůže nic dál dělat. Tak, tady nastává druhá hezká věc, protože všimli jste si, že jakmile jsem dal ukončit finish quiz, tak se automaticky přeplo, že se schovaly jména, schovaly se odpovědi. Představte si, že teď tohle můžu začít promítat. Teď je to zase o té zpětné vazbě. Já zase se těch žáků zeptám, zdálo se vám to lehké, těžké, jaký z toho testu máte pocit? A oni řeknou něco. Bylo to dobrý, ne, jedna otázka byla špatná. A já až s nima udělám ten rozbor, tak vlastně ťuknu na tady tohle. A oni uvidí ten celkový přehled. Neví pořád, kdo si jak vedl. A pokud tady bude více zeleného, více červeného, no tak buď to bylo dobré, bylo to špatné a dáte to do porovnání s tou jejich zpětnou vazbou, že jo? Ti studenti na střední škole už si dokážou do jisté míry tady tohle uvědomovat, to sebehodnocení nějaké. Takže tohle je poměrně hezký nástroj. Pořád ještě oni neví, jak dopadli, každý z nich. Vy můžete v tuto chvíli ťukat na ty jednotlivé otázky a dělat jejich rozbor. Můžete se o tom bavit, můžete ťuknout, jak si vedli ti žáci. S tím jedním studentem tady to není moc hezké, ale tady byste viděli poměr třeba odpovědí. Takhle uděláte úžasný rozbor celého toho testu. Do jisté míry se z toho v tuto chvíli stává prezentace, kterou vy nějakým způsobem vedete. No a úplně nakonec, pokud chcete, můžete zveřejnit jména těch žáků a máte vlastně nádherně odvedenou hodinu. To znamená, ač se ten Sokrativ často podává jako, že to je nástroj pro testování, tak je to úžasný nástroj pro získání zpětné vazby a klidně během hodiny, přímo během toho, že máte tu 45 minut, v které potřebujete něco udělat. Teď bychom se podívali na to, jak se vlastně v tom Sokrativu tvoří kvízy. Nečekejte nějaké extra složité rozhraní. Ten nástroj je jednoduchý a přímočarý. Pokud chcete vytvořit kvíz, ťuknete na tlačítko Quizzes. Tady je záložka Přidat kvíz, nebo tlačítko spíše. Tlačítko Přidat kvíz. Máte dvě možnosti. Buď vytvoříte úplně nový, anebo provedete import. Ten import je možný dvěma způsoby. Buď vám někdo z kolegů dal číslo nějakého testu a vy ho tady vypíšete, anebo si můžete připravit šablonu pomocí Excelovské tabulky. Já to ještě tady trošičku se té možnosti budu věnovat. My ale budeme v situaci, že tvoříme úplně čistý kvíz. To znamená, já ťuknu přidat kvíz, create new, a objeví se takovéto rozhraní. A já to přirovnávám tomu, jako byste si chystali normální písemku ve Wordu. To znamená, první krok nějak si ho pojmenuju. To znamená třeba základy programování. Tady už ten název může být, jaký chce. Já trošku doporučuji si tady třeba doplňovat nějaké takové zkratky. Já třeba učím informatiku a matiku, takže si tam přidávám M8, M6, jo, jestli je to sexta, teda prima, sekunda, tercie, informatika, první ročník. Je to proto, že až těch testů tam máte hodně, tak potom pomocí tady těch zkratek v tom můžete rychle filtrovat.
Nevýhoda bezplatné verze je v tom, že vy si nemůžete vytvářet složky, do kterých byste si to třídili. Ale pokud si zavedete tady tenhle ten označovací systém, tak ono to vyhledávání funguje okamžitě. To znamená, že vy jenom začnete vyťukávat INF a oni okamžitě se vám ty testy nebo ty kvízy filtrují. Takže to je jenom taková technická poznámka. No a teď už vidíte, tady je to jeho číslo. SOC 4824 a tak dále. Až ten test bude hotový, tak kdokoliv, když napíše tohle číslo, tak si ho může stáhnout ode mě, vzít jeho kopii. No a teď přidáváte otázky. V rámci Sokrativu jsou k dispozici tři typy otázek. Multiple choice, klasická, uzavřená, tedy výběr z možností A, B, C, D. True, false, odpověď na výrok. Je výrok pravdivý nebo nepravdivý? Short answer, klasická, otevřená otázka, tedy volné pole práce s klávesnicí pro žáka a studenta. Podívejme se, jak ty otázky fungují. Multiple choice, tedy klasická otázka, uzavřená. Já tady mám nachystáno, že budeme dělat test na základní algoritmické konstrukce, to znamená třeba příkazy vstupu a tisku, jsou z hlediska algoritmických konstrukcí sekvenční, cykly, podmínky a už nevím, tak takhle vyťuknu tu možnost pryč. To znamená, dám na výběr, do jaké skupiny příkazů patří tady tyhle ty příkazy vstupu a tisku. Jsou to klasické sekvenční příkazy, to znamená, vyberu nějakou tu správnou odpověď, aby ten systém to dokázal vyhodnotit. A to je celé. Tohle to je komplet celé vytvoření otázky. Jenom možná řeknu, že ve chvíli, kdy bych vybral, že jsou správné dvě odpovědi, tak aby ten systém vyhodnotil tomu žákovi, že odpověděl správně, tak i ten žák by musel označit všechny. Nestačí, že to dá třeba půl bodu nebo půl bodu. To znamená, já doporučuji tady vytvářet pouze skutečně takové otázky, které jsou naprosto jasné, které nějakým způsobem se nedají takto interpretovat ještě trošku jinak. Tak, tohle je hotová uzavřená otázka. Ťuknu a je to hotovo. Přidám true false a true false tady prostě dám nějaký výrok. Takže třeba příkaz INC znamená přičtení libovolné hodnoty proměné. Tak označím, že je to špatně, potvrdím a mám celou otázku. Poslední typ otázky, short answer. Short answer je otevřená otázka. Já, abyste viděli všechny ty možnosti, tak možná jste si všimli, že tady je i možnost přidat k tomu nějaký obrázek. Já jsem si připravil jeden takový obrázek, který bych k tomu testu chtěl přidat a dáme tady takovouto ukázku. Jsou to bloky naskládané ve Scratchi a já bych chtěl, aby mi ten žák odpověděl, co se nakreslí po vykonání tohoto bloku. Ono je to maličké, takže to asi nevidíte, nicméně, kdo by to viděl zblízka, tak asi by pochopil, že tady tohleto vykreslí kružnici. Proč jsem to tady zadal teďka? Ono, i když ten žák nebo student zadává nějakou tu otevřenou otázku, tak vy můžete tady dát možné varianty odpovědí a ten systém je bude vyhodnocovat. Samozřejmě tady je potřeba hodně uvažovat, jak asi ten žák může odpovědět. Asi tady nejsme v matematice, to znamená, že tady by třeba klidně mohl někdo odpovědět kruh. Problém ne, spíše vlastnost je, že ono to dokáže vyhodnocovat i velikost písmen. Takže v tu chvíli musím zadat i tuto variantu. Samozřejmě se nabízí i takováto varianta. Tím pádem by se asi nabízela i takováto varianta. No, tady často je dobré doplnit třeba tady odpověď zadej malými písmeny s diakritikou, jo, a tak dále, a tak dále. To znamená doplnit tady nějaké trošku upřesnění toho, co ten žák vlastně má zadat. Tak, já myslím, že je to asi jasné, že jsme si ukázali, jakým způsobem ten test vlastně vzniká.
A teď ho jednoduše uložím pomocí tlačítka Save and Exit a podíváme se na to, jakým způsobem vy ten test můžete spustit. Vy už jste to vlastně viděli. Bylo to na začátku. Udělali jsme launch, quiz a teď mi to tady ukáže testy, které mám k dispozici. Vidíte, že tady mám test informatika základy programování. Vyberu, ťuknu na next. No a tady je obrazovka, kterou jsem na začátku tak maličko přeskočil a v podstatě jde o to, že já ten test můžu pustit ve třech různých variantách. První varianta, instant feedback, je varianta, kdy to dáváte opravdu jako takovou klasickou rychlou písemku, rychlý test. To znamená, objeví se tam otázka, žák odpoví, jde dál. Nemůže se vracet, nemůže změnit svou odpověď, prostě projede celý ten test a tím to celé skončilo. Pokud vyberete instant feedback, vidíte, že se vám tady ještě objevily nějaké možnosti, nějaké přepínače. Oni ty přepínače jsou vlastně společné pro všechny, jenom některé se vypnou, vidíte proč. Ale nejdůležitější asi ty přepínače jsou tady tyhle ty dva, které umožňují zamíchat pořadí otázek a zamíchat dokonce i pořadí třeba těch variant A, B, C v těch uzavřených otázkách. Pokud nechcete, aby ti žáci opisovali, mají k tomu často sklon, no tak vždycky je možné tady tohleto ještě zapnout. Show question feedback ale je to, že se mu hned po odpovědi ukáže, jestli odpověděl dobře nebo špatně. Pokud tu zpětnou vazbu chcete získat hlavně vy a v hodině a chcete podle toho tu hodinu vést, tak možná je dobré to těm žákům nedávat a pak se jich zeptat na ten jejich názor, jak vlastně se jim to celé povedlo. Podobně, jestli chcete na konci jim zobrazit, kolik mají celkový výsledek. Opět to můžete vypnout a nechat si to sladké oznámení sami, že jo, abyste jim řekli, jak dopadli a jak to celé bylo. Takže to je ještě tady tohle. Open Navigation už jsme viděli, to je to, že ti žáci dostanou všechny otázky najednou, můžou se mezi nimi přepínat, opravovat a tak dále a tak dále. No a Teacher Paste je podobné jako Instant Feedback s tím rozdílem, že to přepínání řídíte vy. To znamená, vy ťuknete první otázku, dáte jim nějaký čas, ťuknete druhou otázku, nějaký čas, třetí a tak dále a tak dále. Vidíte, že v této variantě není možné zamíchat pořadí těch otázek. To znamená, že když my jsme si nachystali ten náš test jako první, druhá, třetí, tak to pojede tady v tomto pořadí. No a často je tahle ta volba využívána jako taková pokročilá prezentace s prvky zpětné vazby. Vy totiž třeba v těch otázkách nebo v těch věcech, které tam jsou, můžete se zeptat na názor. Co si myslíte, že je tahle algoritmická konstrukce? Dáte tam nějaký obrázek. Ti žáci vám nějak odpoví. Vyťuknete next, posunete je dál, ale rozeberete s nimi třeba ten dotaz, který jste tam měli. To znamená, vlastně vytvoříte si pomocí toho takovou jako řízenou hodinu. Řízení výuky pomocí tady toho nástroje Socrative. To jsou tedy všechny tři možnosti, jak ten test pustit. No a jakmile ťuknete na start, tak se test pustil. Všimněte si, že tady, jako žák, jsem pořád byl do té místnosti připojený, tak mi tady skočilo, že mám zadat své jméno. Já už to nebudu celé projíždět, jenom abyste viděli, v tuto chvíli jsem to ťuknul v tom režimu Teacher Paste, to znamená, já teď budu přepínat ty otázky, které chci, aby ten žák tam měl. Tady vidíte, jak vypadá ten obrázek, dokonce je možné si ho zvětšit. Já ho nemám větší udělaný, ale vidíte ho přes celou obrazovku. A takhle ten žák odpovídá, ťuknu na finish. Poslední věc, záložka Reports. V záložce Reports se můžete zpětně vracet ke všem testům, které jste v rámci své místnosti dělali a můžete dělat jejich rozbor. To znamená třeba tady, tady to je takový cvičný účet, to znamená, tady nemám ty reálné výsledky, ani je nechci promítat do těch svých žáků, ale vidíte, že se, když byste, dejme tomu, ten test dělali k závěru hodiny a už by vám nevyšel čas, na začátku další hodiny jednoduše skočíte do reportu, vrátíte se tady k tomuhle testu a můžete dělat jeho rozbor. Ještě jedna jenom odbočka. Já jsem tady říkal, že když tvoříte kvízy, tak ten kvíz můžete vytvořit pomocí, nebo že můžete naimportovat, pardon, pomocí excelovské tabulky. Ta excelovská tabulka vypadá takto. Vybíráte si typ otázky, jsou tady pouze, ale tady ty dvě, není možné tam přidávat ten tu výrokovou. Zadáváte otázku, zadáváte jednotlivé varianty a následně tento soubor naimportujete. Tady se nabízí, že se staršími studenty byste tohle mohli dělat online,
vytvořit si tuhle tabulku přímo sdílenou a žáci sami by mohli tvořit test, který potom naimportují do toho Sokrativu a vlastně oni se stanou tvůrci testu pro třeba ostatní spolužáky. Navíc na tom lze poměrně hezky vysvětlit základní princip databází. Tak, protože čas nám celkem rychle běží, tak já v tuto chvíli ukončím povídání o Sokrativu. Ono by si to určitě zasloužilo delší, ale pro tu základní představu o tom, jak to celé funguje, to si myslím, že máme. Já tedy jenom zopakuju, potřebujete zaregistrovaný účet. V rámci účtu jste si vytvořili takzvanou virtuální místnost, kterou potom žáci zadávají. V rámci toho rozhraní máte tady záložky Lounge, Quizzes. V záložce Lounge spouštíte, v záložce Quizzes je tvoříte. Na záložce Reports máte výsledky všech testů zpětně. Tak, přeskakuju na nástroj číslo 2. Nearpod je nástroj trošku složitější. Proto jsem si ho nechal nakonec a proto jsem si na něho nechal méně času, ač to zní paradoxně, ale je to opravdu jenom takové jeho rychlé představení, co ten nástroj vlastně umí. Nástroj Nearpod slouží k tvorbě takzvaných interaktivních prezentací. Interaktivní v tom smyslu, že vy tu prezentaci, kterou máte standardně v PowerPointu nebo v Google Slides, doplníte o interaktivní prvky a konkrétně v našem případě o zpětnou vazbu žáků. Opět, pokud chcete tento nástroj využívat, potřebujete mít zřízený účet. Účet, který zase můžete využít Google, můžete využít Office 365 nebo registraci na klasický e-mail. Já se v tuto chvíli přihlásím svým školním účtem Googlem, takže jenom rychle zadám svou autorizaci pomocí Google. Tak zase to, co si budeme ukazovat, je zdarma, takže ta registrace je opět velmi, velmi jednoduchá, už ji tady nebudu ukazovat. Vidíte, že už to rozhraní je malilinko složitější a zase, abyste teda měli nějakou představu, jak to vlastně celé funguje, tak já tady rychle pustím prezentaci, která je sice z matematiky, na válec, mám takovou připravenou jednu hezkou, v které ukazují všechno, co je potřeba. Tak, pustím prezentaci na válec, takže pustím ji v režimu Live Lessons. Teď si zase pouštíme proto, abyste si udělali představu o tom, jak funguje Nearpod. A vidíte, že je to trošku podobné jako v Sokrativu, že se vám tady opět vygeneruje nějaký kód. Kdo zná Kahoot, tak zná i tenhle princip. Zase vygeneruje se kód pro tuhle jednu konkrétní chvíli. Takže zase je to ten režim, my stojíme s žáky ve třídě, já promítám ze svého zařízení, žáci mají před sebou svůj tablet, telefon nebo počítač a přepínám se do role žáka, to znamená, jako žák vidíte na úvodní obrazovce, zadávám tady tenhle ten kód a připojuji se k lekci učitele. Tak, ta prezentace se tomu žákovi natáhne, chvilinku to trvá, tady zase chce to potom žákovi jméno, takže já tady zadám výbor a připojím se k prezentaci o válci. Tak, možná v tom poznáváte klasickou prezentaci z PowerPointu, to znamená ano, tohle to skutečně byla původně prezentace v PowerPointu, která mi sloužila k výuce matematiky a funguje to tak, že mám tady prostě klasické snímky, o kterých povídám. Možná jste si na pozadí všimli, že když já jako učitel přepnu ten snímek, tak se žákům na těch jejich zařízeních opět ten snímek posune, to znamená supluje to do jisté míry projektor. Tady si představte, že jsem vysvětloval. Ale protože jsem vysvětloval žákům už 5 minut něco nebo 10 minut něco a nemám úplně jistotu, jak to celé vypadá, jakým způsobem mi odpovídají, tak jsem do té prezentace zařadil interaktivní prvek. Zařadil jsem tam otázku, co je podstava válce. Na dvou snímcích předtím jsem o tom povídal. To znamená, oni tady napíšou kruh. Odpoví. Tak. Pět. Chvilku to trvá, než to celé projde, ale vidíte, že v tuto chvíli se mi tady objevilo, co mi ti žáci odpověděli.
V reálu je to tedy o tom, že já vlastně jako učitel získávám zase poměrně rychle zpětnou vazbu. Zda můj výklad, který zrovna provádím, vůbec dává smysl. Jestli mě vůbec chápou, jestli mi porozuměli. Protože na takovou tu klasickou otázku, rozuměli jste mi odpoví 2, 3, 4, většinou ti stejní, ale já takhle dostanu informaci od všech žáků, které tam mám. No a jestliže je to celé v pořádku, pokračuju. Jestliže ne, no tak se prostě vrátím a můžu zase vysvětlovat to, co třeba ti žáci nepochopili. Ale já teda beru, že pochopili, to znamená pokračuju dál a jedeme. A zase budu tady mluvit o poloměru, budu tady něco popisovat a zase jsem si tady teďka vložil tady nějakou aktivitu a tady je třeba taková trošku herní aktivita, mají spojit společné prvky. To znamená podstava kruh, pi 3,14. Výborně. Vidím, že to zvládli. Opět já to vidím, že zvládli tady, protože vidím, že udělali celkem dva pokusy, nebo teda trefil ten žák dvě ze dvou a na dva pokusy, což je v pořádku, pokračuju dál, opět budu něco vysvětlovat, zase jsem jim tady dal test, už to nebudu asi dál celé ukazovat, vidíte, že se tady dá dát i takovýto test, to znamená test klasický uzavřený, zase těch otázek klidně může být víc, tady je opět jenom taková ukázka toho, jak to může vypadat. No a ještě jedu dál, ještě tady povídám. No a teď je tady taková ta aktivita, kterou má ten Nearpod proti všem ostatním programům úplně skvělou, a to je aktivita Draw It. Aktivita Draw It znamená, že ti žáci můžou malovat, můžou něco načrtnout. Já jsem tady pro ukázku do té prezentace vložil dokonce i pozadí. To znamená, že ti žáci by tady do toho mohli něco zamalovat. Vidíte, že já tady takhle můžu něco nakreslit. Tady třeba bych to měl, kdybych probíral funkce, tak bych tady vložil to, že tady mají třeba načrtnout nějakou funkci, ale já jsem tady dal, že má namalovat něco, podstavu. Tohleto podstava zrovna není. Opět, když ten žák dá submit, tak se mi tady objeví ten výsledek. Ale tohleto je prvek, který u jiných nástrojů není úplně obvyklý a umožňuje právě to, že ti žáci kreslí na telefon nebo na tablet nějakou odpověď. To je jedna vlastnost toho Nearpodu. Druhá vlastnost je ta, že i když mám tuhletu prezentaci připravenou dopředu, a teď jsem si vzpomněl, teď během té výuky jsem si řekl, já bych potřeboval ještě něco, tak já rovnou tady můžu přidat nějakou aktivitu. A já tady třeba znovu opět přidám aktivitu Draw It. A já tady řeknu načrtni válec. Tak. A tím žákům se tady objeví volná plocha. A ti žáci tady můžou cokoliv domalovat. To znamená, teď jsem si během hodiny vzpomněl, že vlastně ještě něco chci, neměl jsem to nachystáno, ale jednoduše to tady přidám. No a vidíte, že se mi to do té prezentace připojí. Ale ne do té prezentace, do té připravené, do té hotové. Jenom tady k tomu jednomu běhu. Takže opět já se pak k tomu můžu vrátit a můžu ty výsledky zanalyzovat. Takže to je zase ta výhoda toho nástroje Nearpod, že umožňuje tady ještě doplňovat za provozu nějaké další aktivity. Tak. Jak to celé vypadá, jakým způsobem se v tom Nearpodu pracuje. U toho Nearpodu nemůžu vám udělat úplně celý kurz, to je nad rámec nejenom webináře, kde máme dva nástroje, ale i nad rámec celého webináře. Ale ta práce je poměrně jednoduchá. Tady už vidíte, že můžu používat složky, možná jste si všimli, že se přepíná mezi složkami. Mám tady složku na pokusy. A já ukážu, jakým způsobem se vytváří prezentace. Pokud používáte Google Slides, tak můžete použít přímo tvorbu pomocí Google nástrojů, do které v Chromu a doinstalujete si doplněk. Nicméně já budu předpokládat takovou tu běžnější situaci a to, že budete vytvářet tu lekci přímo pomocí toho Nearpodu. Ale jde o to, že ten Nearpod nabízí jednu skvělou věc. A tady už to vidíte nakreslené nebo zobrazené. On umožňuje využít obrázky, PowerPointové prezentace nebo PDF soubory, pomocí kterých on vytvoří ten základ. Takže mně v tuto chvíli úplně stačí, že já teďka si tady vezmu prezentaci, kterou mám připravenou, klasickou PowerPointovou prezentaci a tohle to chytnu a jednoduše ji tady pustím.
on v tuto chvíli provede import této prezentace. Tady teď ten import jako samotný může trvat 30 vteřin a může trvat 5 minut. Záleží na vytíženosti těch serverů. Takže já budu chvilku mluvit, pokud do té doby ten import neproběhne, tak se přepnu už do předem na importované prezentace. Samozřejmě, že vám to naimportuje pouze jakoby statické snímky. A výborně, teď máme štěstí, teď se nám to povedlo rychle. Takže naimportuje vám to pouze statické snímky. Pokud jste na těch snímcích měli nějaké animace, tak ty se vám tady nepřevedou. To znamená, vycházíme opravdu z modelu jednoduchých snímků jakoby podkladů. Ale v tuto chvíli už mám naimportovanou prezentaci, podle které jsem učil počítačové sítě v rámci výuky informatiky. No a hlavní část toho Nearpodu spočívá v tom, že pomocí tady tohohle prvku přidat slide, přidáváte aktivitu. Přidáváte právě ten interaktivní prvek, ten, který vám aktivizuje ty žáky, jakým získáváte tu zpětnou vazbu. Co tady můžete přidat, tak vidíte, všechny tyhle ty položky jsou k dispozici. Některé jsme viděli, některé ne. Takže Time to Climb je takový test podobný Kahootu. Vy v Time to Climb můžete vytvořit klasické uzavřené testy ABCD a oni se zobrazí všechny najednou, to znamená tam třeba 5 otázek a ti žáci mezi sebou soutěží, kdo odpoví rychleji na těch 5 otázek. Takže kdo zná Kahoot, je to hodně podobné tady tomu. To tvoření je jednoduché, my ho uvidíme za chviličku, tak proto to nepouštím. Open-end questions jste viděli. Jednoduše pustíte, objeví se rozhraní, zde zadejte svou otázku, takže třeba. Kolik vrstev má ISO OSI model? Tak, mohli byste přidat dokonce nějaký obrázek, video, zvuk. Mohli byste načasovat tu otázku, třeba na 1 minutu. Přidat, uložit. Tak. Ten snímek se zařadil nakonec, no a vy ho jednoduše chytnete a přesunete tam, kde ho chcete mít. Takže já ho chci mít třeba tady. Tak. A přidáme další aktivitu. A přidáme třeba aktivitu klasického kvízu. Ukazuji to proto, abyste viděli, že opravdu ta tvorba je poměrně jednoduchá. Takže třeba první vrstva TCP modelu, zkracuju, modelu je... První zní špatně, to znamená horní. Jedno, nebudu se tady nedržovat. Linková, aplikační a třeba referenční. Tak, označíte, co je správně a přidám další otázku. Ne, to jsem přidal. Odpověď, přidám další otázku. Vidíte, naskočí otázka číslo 2. Kolik... a tak dále, nebudu se tady tím zabývat. 3, 8. Tak, se označím, co je správně. Tady to správně není, dáme tady 4. Tak, a save. Je zde hotový. Zase, myslím si, že standardně zběhlý uživatel, vidíte, zase zařadilo se to nakonec, já to vložím třeba sem. Standardně zběhlý uživatel asi nemá tady s tím problém, takže já spíše popíšu ty aktivity, které vlastně tady jsou k dispozici ještě dál. Matching pairs jste viděli, to je to, jak jsme tam označovali, pi 3,14, kruh, podstava. Jo, jednoduše v tvoření páru. To tvoření páru je strašně jednoduché, dáte přidat pár, opět přidat obrázek, můžete ho tam opět jenom jednoduše přitáhnout, to znamená, já tady třeba vezmu co takového, vezmu obrázek, tak vložím ho sem, tady dám, otevřeno, hotovo, karta je hotová. Tímhle způsobem jednoduše tvoříte tady tyhle ty páry. Tak já jsem dal, to znamená, musím mít alespoň 2, aby ta aktivita samozřejmě fungovala, takže jinak to nemá smysl, takže já dám zrušit tuhle aktivitu. Tak, ještě rychle, ať se dostaneme k těm aktivitám všem, které tam jsou k dispozici. Tak, quiz jste viděli, v Flipgrid je napojení na Flipgrid. Kdo ho zná, tak asi ví, tady to je úplně zase další nástroj, nebudeme ho popisovat. Draw it, aktivitu jste viděli, to znamená volné kreslení. Collaborate je vlastně taková nástěnka. Velmi dobře se...
se tato aktivita dá použít na úvodní brainstorming. Žáci tam lepí takové ty štítky, to znamená třeba, co víte o tématu vizuálního programování. A žáci tam dávají nějaké lístečky a vy si na začátku uděláte takový základní brainstorming o tom, co o tom tématu vědí. Takže to je třeba aktivita, která je collaborate pool, klasická anketa, memory test PEXESO, opět jednoduché, prostě odkrýváte kartičky, a filled blanks je aktivita, kdy vy tady vložíte nějaký text, to znamená třeba paket je balíček dat opatřený adresou a tak dále. Tak. A vy teďka z toho textu, který tady máte, který samozřejmě můžete třeba klidně někde nakopírovat, tak takhle z toho vytvoříte štítky. No a úkolem studenta potom následně je ty štítky dát na místo. Takže když se podívám, fills blanks, tak mi tady bohužel neumožňuje preview, aby jsme se podívali tady u této aktivity, tak jednoduše byste potom následně ty slovíčka táhli na své místo. Tak, no a úplně, aby jsme to viděli, to znamená, viděli jste tvorbu, takže jednoduše jsme naimportovali prezentaci v PowerPointu, doplnili pomocí aktivních snímků, tak tlačítkem Save and Exit uložím, musím si ji tedy pojmenovat, takže ukázka MPI. Musíte to zařadit do nějakého základního balíčku, ono to celkem nemá nějaký smysl pro nás tady, protože v té bezplatné verzi ty katalogy nepoužíváme. No ale teďka, jakým způsobem to vlastně spouštíte, už jste to viděli, spouštíte pomocí tlačítka Live Lesson, v tuto chvíli se vygeneruje opět nějaký kód, ten kód předáte studentům a studenti vstoupí do vaší prezentace. Tak, opět připomínám, bavíme se o tom, že máte žáky ve své výuce, že pracujete se svými žáky ve třídě, máte živou prezentaci. Pokud by tomu tak nebylo a vy byste chtěli tu prezentaci využít v online výuce, tedy ve výuce, kdy fungujete teď, tak byste museli použít to druhé tlačítko, které tady bylo, a to je Student Paste. Ale tohle je verze, která je dostupná pouze v placené verzi a teď aktuálně je dostupná, pokud se nepletu, do konce června nebo do konce července, je zdarma i v těch bezplatných účtech, ale to se nás už třeba od září týkat nebude, takže proto jsme si popsali tady pouze tu živou lekci. Tak, v tuto chvíli tedy jsem velmi rychle proletěl nástroj Nearpod, no a jsem vám tedy k dispozici pro případné dotazy, takže já teď se tady přepnu se i do chatu a pravděpodobně byste mě v tuto chvíli měli vidět i v celé obrazovce. No a pokud tedy máte nějaké dotazy, tak se případně ptejte. Já tady ještě připomenu stránky iPad ve třídě.cz, všechny ty věci, které tady mám, jsou tam popsány, to znamená, můžete se tam podívat. Záznam tohoto webináře bude k dispozici po nějaké době, takže určitě i ty postupy si tam můžete zopakovat. A teď třeba případně, jestli nějaká nejasnost k tomu, co jsme si tady řekli. Tak tohle je trošku nevýhoda webinářů, že nemáte tu živou reakci těch žáků. Tak zmobilizujete testovat i venku. No, je tam potřeba to připojení. To znamená, ano, pokud máte venku dostupnou Wi-Fi nebo jedete na datech, tak samozřejmě můžete testovat i venku. My třeba máme školu pokrytou i v rámci hřiště a okolních prostor, takže v tu případě to tam jde. Tak, máte zkušenost v EduPage? Nemám. Osobní zkušenost nemám. Předpokládám, že ty nástroje jsou si hodně podobné. Já mám rád tyto z těch důvodů, které jsem popsal, že není potřeba žádná registrace. To znamená, že ti žáci můžou fungovat, ale
A jak říkám, nevyužívám je úplně jako testy, ale spíše jako tu zpětnou vazbu. Opravdu se mi velmi osvědčilo to, že během té výuky, když v půlce hodiny najednou získáte od všech žáků zpětnou vazbu, že na 3 otázky z 5 neznají odpověď, tak já jsem schopen v té hodině to ten svůj výklad upravit a doplnit a ta efektivita výuky je výrazně, výrazně vyšší z mého pohledu. Tak děkuju, mám tady reakce, že vyzkoušíte, tak to jsem samozřejmě velmi rád, když vyzkoušíte a asi nám všem jde o to, aby ta výuka byla efektivnější. Můžu i potvrdit, že třeba žáci to se mnou používají 4 roky a pořád je to baví. Jakože i když ví, že je to test, a hlavně se mi podařilo to, že už se mě třeba neptají, co budu mít za to, když mám 3 špatně, ale ptají se mě, co jsem měl špatně. Takže je to trošku takové to posunutí k tomu obsahu a nejenom k nějaké té, k tomu, k té vnější motivaci ve smyslu nějaké známky. Tak, takže pokud tedy nejsou žádné další dotazy, tak vám všem děkuji za společně strávené úterní odpoledne až podvečer. Já bych tedy ukončil záznam a těším se případně třeba na nějakém živém semináři, konferenci, workshopu nebo jiném webináři. Tak krásný večer, naschledanou.